něco větší kousek. Rovných 18 kg. Bomba. Zabral na kryleto s popkou. Super, prostě pecka. Doufám, že nám ještě přijde něco větší, ale z tohohle už je tohle je neskutečná radost. Krásně stavěný, vysoká ryba. Nádherný francouzský lisec. Pecka. Jdeme ho pustit. Přišel nám neskutečný lisec. 19,5 kg. Už mu chybí málo do 20, ale mám z něj neskutečnou radost, je to paráda. Kryl tady funguje neskutečně. Super. Nevím, co tomu dodat, super, prostě báječný, teda doufám, že ještě přijde nějaký takovýhle kůň, prostě paráda. Hodinový souboj, pecka ze člunu, zdolávačka, bomba. Děkuju. Lehce nad 15 kg, nádherně stavěná ryba, zabral mi na Salmon Beach. Letošní novinku jsem moc neměl šanci vyzkoušet a je vědět, že jim šmakuje, takže doporučuji, určitě vyzkoušejte. Když budete chytat takovýhle krasavce, budeme ho pustit.